Nazdar lidi, já jsem Tom a vítám vás u 56. dílu mé Let's Play série ze hry Minecraft. Já doufám, že se vám tento díl bude líbit a jinak vrhneme se na to. A jinak doufám, že se líbily i předchozí díly, točím aktuálně trochu s předstihem, tak fakt doufám, že se vám líbily a já aktuálně jsem o několik dílů, jakože, no prostě natáčím s předstihem. No, takže my se na to tady dáme. Naším úkolem je dneska dovést železnici sem. Respektive naším úkolem, no. Známe mě, když si zadám něco za úkol, tak to je velmi, velmi pomalu, omlouvám se, takže je to jde velmi pomalu. Co v první řadě uděláme? V první řadě tady ještě trochu zvětšíme teda tu místnost. Myslím si, že by to mohlo být ještě tady tak. No a pak tady teda každopádně budeme dělat design. A designu my budeme určitě potřebovat nějaký sandstone. A už po sobě zase jdou. On mě asi přes ty ploty vidí, že? No, to je teďka jedno. Tady, když bude přijíždět vláček sem, takhle, zoom. To by mohlo být ideální. Tady, když přijede vlak tak, jak přijede, tak si myslím, že to bude cool. Že to bude cool, no, ale mohl by možná přijet tady blíž, no to je jedno. Prostě tady. Tady přijede vlak, takže to já si tady dám F3, opíšu si místní souřadnice, takže tady toto je X je minus 1270, Y je 8 a Z se rovná minus 352. Celých 3, ale celých 3 není potřeba. Tak jo. My se teďka potřebujeme vykopat někde na nějakou chodbu. Já bych řekl, že když půjdu tady, tak dojdu brzo na nějaké... na nějakou chodbu. Nebo taky ne. Co? A, výborně. Tady tak jako jenom provizorně prostě potřebuji vyskočit na povrch. A nějakým způsobem se s tadyma vrátit. Takže, nějakým způsobem se s tadyma chci vrátit. To znamená, že tady koleje, ty budeme teďka v zápětí potřebovat. Takže si jich naberu, co hrdlo ráčí. Tady vidím další koleje a slyším slima, v dálce vidím spawner. V dálce vidím spawner, a kdo ví, co je to za spawner? Já si to tady vůbec nepamatuju, takže... Jo, to jsou pavouci, no, nic zajímavého, nuda. Nuda, hele, železo. Já bych se sice vůbec neměl bavit nějakým těžením, ale tady jsou neprozkoumané chodby. Více neprozkoumaných chodeb. No, takže já beru ty koleje, protože ty teďka budu potřebovat, tak je blbost, abych je dělal, když se tady povalují v dole o kousek vedle. Co bude? No, nic nebude. Nemá šanci. Teďka vezmu jí to železo, to se bude taky hodit na ty koleje. A tady je sice nějaká temná chodbička, ale nic zajímavého, jejda. Tam jsem se fakt dostat nechtěl. Aha, tady to je uzavřené. Slimík! Výborně. Železo. Velký slimík nad náma někde. Oh, slimík. Malinci slimíci, pojďte sem. Slimíci. Nevím, proč je mláčím zrovna tímto, ale... Je to takové, přijde mi to takové výhodné. Je tam ještě víc. No, to je mi jedno, v tuto chvíli slime, mám slime farmu, takže nějaký jeden slime mě tady nezachrání. Slyším nějakého skeletona a ten už mě taky netrápí, protože... Skeleton mě netrápí, protože oni tady jsou slyšet všude. Mám už skeleton farmu, že jo, takže prostě nějaký jeden slime, jeden skeleton, to všechno je v pohodě. Tyjo, a kam se tady má dostanu? Já vůbec nevím, kde jsem. Ale doufám, že jdu aspoň domů. Nejdu domů. Já vůbec nevím, kde jsem. Jsem ztracen. Je to zoufalé. Zoufalá mise. Tak teda jsem zvědavý, k čemu mě vedly tady ty nápisy. Takhle. A tady, že to má jít sem. Hele, slime. Jo, to je tady ten, kde jsme byli. Moment, takže tady. A tady. Dobře. A tady, jako mám jít někde sem, jako jinam. Kam jinam bych tady měl jít? Jako sem, dolů. Láva, to je ukazatel. Tady, to k východu. Ty creepři tam, ne, ty jo. Asi 3, ne 2. A už jdou po mně, jdem pryč.
K východu. Ne, jsem ne, určitě. Creepři tam byli. A jsme tady, jsme tady. Výborně. Tyjo, tak toto bylo na dlouho, dlouhých 5 minut jsme strávili tím, než jsme se dostali z dolu vůbec. Já to říkám vždycky, prostě doly jsou chaotické, doly jsou chaos. No a teďka u nás to bude, jako já si se říkám, vykopat prostě připojku. Jakože připojku železniční. Ale ono to určitě není tak úplně jednoduché. Protože já potřebuju teďka tady, že jo, se dostat nahoru. Ono to určitě není tak úplně jednoduché, protože tady, že jo, já chci dělat nádraží. A ono to musí jít z toho nádraží. Takže to snad vypadá, že já budu muset jít i kopat nádraží. No, takže já můžu se rovnou dát na to, protože jako tady, jak to tady ještě uděláme? Protože když se zamyslím, tak tady před barákem to jde tak 1-2 bloky dál, takže strop 1-2 bloky a tady jsme o další 2 bloky, takže když budu tady, tak to bude v klidu. Ale já bych to udělal zase ještě o pár schodků níž, to nádraží minimálně. Udělal bych to o 2 schodky níž, takže ať máme nějakou rezervu tam. O dva schodky teda, takže to znamená, že tady toto vykopám. O 2 ty, takže tady bude jeden schodek. To pak se tady ještě dodesignuje samozřejmě všechno. Ale já chci mít jistotu, že tam na něco nenarazím a budu tam moc se rozvášnit své stavební schopnosti. A fakt nechci, abych to musel tady nějak složitě navrhovat. Naštěstí už trochu vím, jak vypadá takové nádraží. Takže tady je kdyby bude jeden schodek, druhý schodek. Stejné jak tady. Výborné. No a tady teda my musíme prodloužit tu chodbu. Ale zase nemoc. Protože tady zase já možná budu chtít ještě nějaké projekty. Takže já bych to mohl to nádraží udělat ještě o kousek dál. Tady totiž budou chtít nějakou lektvar místnost, oh yes. A teďka se zamýšlím, že já jednoho dne budu dělat velký sklad. A jestli by s tím nechtělo teďka už kalkulovat. Tady ty bedny v tom baráku, to je značně nepraktické, takže jak daleko se tady sníží? Tady jeden blok, druhý blok, třetí blok. Dlouho nic. A pak až čtvrtý blok. Dlouho nic a čtvrtý blok. Takže tak, jako ten barák je pěkný, s tím jako o tom žádná, ale dlouho nic a čtvrtý blok, to znamená, že tady máme 2 bloky, 4 bloky, 5-6 bloků. No ale jako, chápeme se teďka, jako co já mám na mysli, tady by to chtělo udělat skvíž velký skladys. Spíš velký sklad. Takže tady jakože bych to ještě nehrotil. Tady bych udělal spíš tuto jakože chodbu. A máme docela rezervu ještě, takže tady bych to udělal jako takové jako přichystané na velký sklad. Tady toto je ovšem malé na sklad. Malé na sklad, A myslím si, jestli chci mít sklad průchozí. Jo, dobré je mít sklad tady poblíž, jako to nechci mít daleko zase. A tady můžu dělat nějaké lektvar místnosti. Možná tady dokonce naproti. Jo, zatíná se nám to tady pěkně rýsovat. No a jak vidíte, tady naše zvětšená farma pěkně roste. Možná na konci tohoto dílu už budeme poprvé sklízet. No a teďka já tady kdyby přemýšlím strašně do budoucna, takže jako mě to dělá problém. Musím se na to nějakým způsobem naladit. Teď řeším to, že tady bude sklad a já mám několik typů, jak dělat skladiště, napadá mě jeden takový kruhový styl, tak bych to udělal ještě o x bloku větší, teda rozhodně, ještě o x, y bloku větší. Já vůbec nevím, jestli tady mám nějaké možnosti, jestli můžu vůbec, protože kdyby tady někde bude barák, jo a můžu, tady to je akorát, to je blbost, tady nebude přece povrch tak blízko. Uvidíme, takže to ještě prodloužíme a takový tady úsek na sklad stačí. To je otázka další, že jestli tam dělat to schodiště další. Myslím, že to je takové rozumné, to mít takhle odstupňované prostě tady, že bude něco. A tady bude třeba skladiště jednoho dne, nebo tady může být cokoliv, tady může zůstat teoretický chodba, jako. No jednoho dne. Jednoho dne.
Jako ono se to dá vždycky přebudovat, že jo, takže já bych to asi až tak se nad tím nějak nebazíroval. Až tak bych nad tím nebazíroval, udělal bych to takhle. A tady už bych udělal to schodiště, jakože. Zase o dva bloky dolů. Zase o dva bloky, takže takhle a tady udělat tři. Dobré, to už bychom měli, už jsme docela hluboko, si myslím. Takové skladiště, ale to je málo. Když si představím, že tady bych měl mít něco, tak to je jako, to je really small. Takže, ještě ne, tady to rozhodně být ještě nemůže, to ještě musíme pokročit dál. Kus ještě dál. Tady doufám, že se teda neproberu někde na povrch. Neměl bych. Jestli mé výpočty jsou správné. Doufejme, že ne. Akorát pak bude třeba jednou tady ten design nějakým způsobem problematický a jak vidíte, nebude, ještě tam není povrch. Takže takhle ještě dál to kousek prokopu a už je to tady taková hodně dlouhá chodba. Jo, to už by mohlo být a tady už to začnu zakopávat na konci té chodby. Chodba. A jako tady tím, že to jsme tady jako v rané megalomanství, tady nemůžu moc stavět, takže jo, aspoň tady o ten kousek jsem to prodloužil, to si myslím, že musí stačit. Jo. Takže tak, tady kdyby pokračujeme v našich ambiciozních plánech, jsme si nahnali další dva bloky od povrchu. A můžeme pokračovat. Takže tady už můžu zase další světla umístit. A pořád nás hlína pro nás sleduje. No a tady teda bych udělal nějakým způsobem to nádraží. Já vůbec nevím, jak to vyprobíhá takové nádraží. Takže jako tady bych to nějakým způsobem udělal. Nějakým způsobem. Ano, moment, teď já se musím zamyslet, že já padám do dolů, padám, dopadnu do dolů, takhle. A ono, ta farma je někde tím směrem, což je pozitivní, že jo. Já kdyby pojedu tam dolů a napojím se tam dolů, takže tady, já bych to asi nehrotil, já to nádraží zatím dělat nebudu, jo, uděláme to tak. Já dám nádraží provizorní tady. Dobře, takže já udělám nádraží tady s tím, že až budu dělat nádraží, což bude až za pár dílů, tak to přebuduju. Souhlasíte zatím s tím? No já teďka vůbec nevím, jako snažím se nad tím soustředit, ale vůbec mě nic nenapadá. Už tím, že jsem se tady uvědomil, že by tady mohlo být jednohodné skladiště, co mě nikdy předtím nenapadlo. Jenom teď ještě se pro zajímavost podíváme, jak to vypadá na povrchu, třeba tady vpravo od baráku, jo. Takže tam aspoň den. Už je den, tak jakože tady jak kdyby bude někde ta chodba, chodba vede přesně tady v těchto místech vede ta chodba. Tak tady něco malého se dá dva bloky dole dát, když tady vede ta chodba, jo, tady pořád jako je to pod tím největším prostranstvím jakože. A tady stejně jsem to plánoval prodloužit, takže tady to protáhnu, ať tady není takový dolina, no a to až tady, to je daleko ten portál. Takže tady se jako nesmím v žádném případě dostat jako k tomu portálu. To je pavouk, já jsem přemýšlel, co to tam za stromem je. Šňůrky ještě zatím vyrábět neumíme. Ano, to jsme kousli, oni vždycky kousnou. Portál, no, takže jako... Já jenom pro zajímavost, tady jde to hodně padá dolů, ta krajina. Tady někde, dál už bych se dostat neměl, tak pro zajímavost, tady jsme, co se týče nějakého... Přiblížení k baráku, která to je souřadnice, henta 1217, a kolik budeme tam, no to nebudeme tak daleko, to není možné. Máme prostoru dostatek, i na tu podzemní jako rail, chápeme se, to je prostoru dostatek, jako o tom žádná. Tak víte, my tady jdeme i do hloubky, takže tady jako jedno, kdyby 17, jo, to je prostě mraky prostoru. Tady jako to skladiště si myslím, že tady jednou bude dobré. Protože tady budou blízko jak kdyby enchanty, cokoliv, a bude to jak kdyby podzemí. No, tak to se ještě uvidí, do jaké míry to bude prostě to.
Já si musím vzpomenout udělat po tomto díle zálohu, už dlouho jsem neudělal zálohu, takže to si pak musím vzpomenout. Dobře, takže my budeme pokračovat. Teda tady bych udělal to nádraží s tím, že se to pak předělá, jo. Teďka bych to udělal ještě, ať se to pak líp předělává. Tak bych to vedl takhle nějakou dobu rovně, než se to ještě zapustí do země. Protože tady bude, já jsem se díval na nějaké to how to postavit nádraží. A to bude takové větší stavba, no, větší redstone vychytávka. Takže já bych to ještě zapustil, ještě to protáhnem dál. No ale už zase to nesmíme protahovat moc. To se jednoho dne prostě spraví. Tak, teďka my si musíme ujistit, že máme dost věcí. Dřeva mám minimálně, ale na pár torček nám to vystačí, respektive 32. Teda já bych mohl rovnou začít, že pak na zpáteční cestě budu pokládat koleje. A ušetřím čas, tak já si teda rovnou tady naberu nějaké ty suroviny. Co budu potřebovat? Budu potřebovat spoustu kolejí, budu potřebovat ze zlata koleje. Jak vidíte, kolejí mám dostatek, železa, s tím už to tak sladné není. Železo mám tady taky nějaké, jo, já jsem jak kdyby na mizině, co se týče dřeva, že? No úplně, nejsem. Dobrodošli bednu a cedulky, náš počet cedulek, 1.11, máme 11 cedulí. To je tak na prd mít tak cedulí. No dobře, tak moment, tady jsou ještě nějaké ty torčky, ty budeme určitě potřebovat, redstone my budeme určitě potřebovat. No a to ostatní si myslím, že uděláme z toho dřeva. Dobře, uděláme tyčky, spoustu tyček. A uděláme ještě nějaké množství kolejí. Já si myslím, že máme ještě pak v té vedlejší bedně koleje, takže to není problém. Myslím si, že aktuálně budou problém ty napájené koleje. Tak schválně, kolik tady mám. Jo, tady jsou ještě i rovnou vozíky. Takže to je, kdyby můžu rovnou všechno brát. Vozík jeden a stak kolejí. No a rovnou bych teda udělal z toho zlata, ty se dělají takhle. Kolik máme zlata vůbec? Málo, co? No, takhle, teď tam musíme dát asi ten redstone na tyčku. Výborně, 48, no jako já jich udělám dostatek, že jo, zlato, to se bude hodit jenom, protože, no, ale máme jako, myslím si, že budeme mít málo zlata, takže musím hodně šetřit, jako na té trase šetřit tím zlatem. No, to ostatní zlato už můžu tady dát, že jo, redstone, ten si vezmu. No a ještě, abych teda nepřišel případné naleznuté suroviny, tak můžu... Výborně, bedna se nám přeplnila, což je teda nemilé. Budu muset tam udělat věc, kterou jsem nemyslel si, že udělám. Jo, ono se to totiž teď dá otvírat i nahoru, jo, takže to by jako takhle bylo plánované. Když jsem to začal stavět. Jo, a dám tady teda přepolovat, výborně. Toto a ještě co potřebuju, bone, nepotřebuju. Tak, myslím, že můžeme vyrazit. Jídlo máme, torčky máme, dřevo máme. Slamboli taky nepotřebujeme. To by mohlo být zatím všechno. Tak, jdeme. Krumpáč, ten nám musí vystačit. Jsem se ztratil, jsem zapomněl, kam chci jít. Tady možná jednoho dne udělám taky ten water lift, nebo jak se to jmenuje, nebo minecart lift. Vidíte teda, jak tady aktuálně je to strašně daleko. Což si myslím, že je docela nevýhodné, když se týče, no ale jako zase tady bude skladiště. Jako já bych řekl, že to jednou bude dobré. Tady se to ještě pořeší, že jo, tady to. To je jedno. Teďka já na jaké souření se potřebuji dostat. Takže já se potřebuji dostat na 1270. Tam jsme za chvíli. Co se týče Ypsilonu, tak musíme jít dolů. Aha, jasné. A tady tímto musíme jít tak 50 bloků vpravo a tím tak 70 rovně. 50 vpravo, 70 rovně. Já vůbec nevím, co to znamená. To by mohlo znamenat to, že teďka budu kopat prostě schodiště dolů. Respektive nechci to být takto, tak budu kopat to větší schodiště, nebo stačí menší. Stačí menší. Budu kopat menší, ať je to rychlejší. A já se chci dostat na nějaké ty souřadnice 70 a potom vpravo, takže to pak uděláme na nulové úrovni, že se chci dostat vpravo. No ale moment, já když jsem tam takhle stál, nevím, proč si říkám, že jsem tam stál zrovna takhle, já jsem tam mohl stát v klidě takhle.
Jo, já jsem tam stál takto, protože jsem usoudil, že domov je tady tímhle směrem. Tak já bych to měl kopat nejprve, já vůbec nevím, to je asi jedno. Ne, já teď přemýšlím, abych se tam jako k tomu dostal správným směrem, jako k té, jak se tam řekne, k té farmě, ale tak ono asi, když se dostanu špatným směrem, tak zase můžu to kdykoliv překopat, kdyby se mi to nějak strašně protivilo. Takže to jako není o tom žádná, jako ještě, že to je, kopání v zemi je vždycky lepší, protože ty koleje jsou zapuštěné, že jo, ale... Jo, a prostě, když to udělám takhle, tak 20, no a stejně se budu dopravovat jako potom na té úrovni 8, respektive na úrovni 12 to udělám, abych se dopravoval jakože... Jo, to bude ještě dobré v tom smyslu, že jak kdyby já, než se tam dopravím na tu úroveň, tak získám nějaké bloky dopředu a už pak to udělám akorát doprava. Jo, to půjde, já bych řekl, že to půjde, to zvládneme. Takže mi přijde 1270 a 350 fakt hodně bloků vpravo. Hodně bloků vpravo, tady slyším slimy, doufám, že se neprokupu do svého slime chunku, to by mě asi namíchlo docela. Oh. Zlato, železo, slime, levitující slime. Už není levitující. Je hodně železa, mraky železa, vytěžíme jindy, dneska nemáme čas, teďka nemáme čas. Takže toto dáme pryč, toto si vezmu, nějakým způsobem to tady zadělám. Takhle, jakým způsobem budu pokračovat schodiště. Schodiště bude tady a tady a tady. Aha, jezero, aha, OK. Dobré vědět. OK. Tady bude chodiště pokračovat jakým směrem? V jakém smyslu? V takovém smyslu? Tady to chce zadělat s cobblestonem, ať nám tady na nás neskáčou sičáci, že? Je železo. No a to vytěžíme, jak budu těžit tady ty chodby, které jistě jednoho dne objevím. Takže tak, tady schodiště pokračuje, tady schodiště též pokračuje. Jsme na úrovni 16, chceme se dostat na úroveň... Úroveň, co já vím. Position asi na té úrovni 12, to je ta... Já se v tom nevyznám, jak to bylo dřív. Úroveň lávy je dneska úroveň... Jak to je? Teď jsem na úrovni 13, bych řekl. Nebo 12, ale... Na úrovni 11, no uvidíme. Takže prostě na této úrovni já budu kopat jak? Budu kopat teďka vpravo. Teď jsme na úrovni 350, takže já kopu vpravo. A kolik kopu teďka bloků? Teďka potřebuji se dostat na minus 352. Výborně, jdu přímo napříč mým branch minem. To je na jednu stranu dobře, na jednu stranu to je na prd. No tak ono to je asi pochopitelné, já budu muset jít napříč branch minem tak jako tak, takže asi se nemám čemu divit. 350, to ještě hodně bloků tímto směrem. Už jsem mimo branch mine, už je to v pohodě. A na druhou stranu, kdyby, to je dobré, že křižuju branch mine, v tom případě, jakože jsem dobře odhadl tu výšku, jak jsem vysoko a jak mám být vysoko. Takže je to určitě pozitivní. Výborně, aspoň potěžíme nějaké drahocenné suroviny, kterých není nikdy dost. To je, jak říkám, pozitivní, že prostě aspoň potěžíme. No a jinak teda zdravím faninku Magdu, doufám, že se díváš, mám tě rád. Kolikátá je minuta, no, jsme na konci, no, skoro. Ale ovšem ještě jedeme, plné nasazení máme. Uhlí, já uhlí těžím radši, protože si myslím, že ještě budu mít nějaké projekty a jakože... hodně přepalovací projekty budu mít. No, to ještě všechno má čas. Dobře, zatím mám v hlavě dost plánů, takže jako už je to dobré. I tak můžete posílat nějaké plány, co byste tak jako rádi, abych stavěl. A mám teďka v plánu tady toto, mohl bych se trochu rozpovídat. Takže jako ten nádraží rozhodně vlak na poušť, proto dělám to nádraží, protože chci, aby to z jednoho místa vyjíždělo na několik, teď jsem si uvědomil další věc, že když tam budu mít to nádraží, tam bude někde třeba být cedule, nebo jako taková stěna, kde si budu volit cílovou stanici. Tlačítkem. No, to ještě musíme pořešit, ještě jsem tam nechal víc toho prostoru. No a pak samozřejmě v poušti těžení písku, to je na celé dny jako.
No, skladiště, jo, ty lektvary, potom v Nedru, tam už není nic zajímavého. V Nedru, tam máme tu XP farmu, tam k tomu vede, že jo, to, a chce to udělat nějaký vlak. Škoda, že nejde, moment, už jsem 58, už jsem daleko. Se člověk rozpovídá, tady 52. A teď tam dojdu a budu přímo tam, kolik tam, 70. Tak schválně, jestli jsem trefil to, jak tam dojdu, nebo dojdu směrem od skeletonu. Mě by to docela zajímalo. Aha, došel jsem tady úplně opačným směrem, než jsem čekal. Je vidět, že můj dezorientační nesmysl není nejlepší. A, takhle dobré, tak můžu aspoň tady trošku zapustit, kousek níž. Na úroveň 8. A vyjet tam normálně na plán. No, tak to se mi líbí, jsem tady. To je pozitivní. Dobré. Dobré, jsme tady. No ale teda, jak vidíte, nestihli jsme to, takže v příštím díle nás čeká teda položení kolejí plus položení kolejí, myslím si, že to bude na celý díl. A kdybychom to náhodou stihli, tak nás čeká tady design místní farmy. Nádraží fakt zatím nebudu spěchat, nádraží má fakt opravdu čas, jsem se normálně úplně zamotal u toho. Takže tak, rychle si to tu zaděláme, se mi tady nespojmenují sičáci a teda tady končíme, jo, tady toto je teda velmi pracovní ten, chodba, no a já vám teda děkuju za pozornost pro tento díl, doufám, že se vám díl líbil a uvidíme se v příštím díle. Odběrujte, lajkujte, pište nápady na projekty, no a ještě v posledních vteřinách si tady teda vyzkoušíme, jestli se to spawnuje. Mě by zajímalo, jestli se to spawnuje. Co? Pojďme, pojďme. Chvilku počkáme, jestli tady nějací se naspawnují. Já vás teďka ještě před koncem stopnu a pustím, jestli se nějací naspawnují. Takže, nějací se nenaspawnovali, nechce se mi už díl čekat, jako funguje to, spawnují se, je jich tady zatím asi 3,5, tak nějak zkusíme je zabít, co to udělá. Je jich tam pár, jo, zabíjí je to. A teda tady toto, s tím budu moc dělat. Jak vidíte, prostě pokylil jsem to a už tam jsou hnedka další. Nevím, kolik mi padlo šípů, to poznáme podle těch počtu kostí, jo, něco kolem 8 jich tam bylo. Nevím, kolik padá z jednoho kostí, jo. Takže prostě bylo to, takže tak asi, tak už tady začneme střádat pěkně. Takže já vám fakt děkuju za pozornost a uvidíme se v příštím díle. Tom se loučí. Čau.